ono to zní možná trošku jako paradox, že město Hradec Králové je městem, které je přátelské seniorům a skutečně dělá spoustu různých aktivit a najednou máme tady před sebou rozhodnutí o zrušení jídelny důchodců. Bohužel v tomto já jsem za to, aby tato jídelna byla zrušena, a to i z hlediska dobrého hospodáře, protože skutečně ty náklady, které momentálně jsou a i s výhledem do budoucnosti budou růst při zachování stávající ceny obědů, jsou již neúnosné. A na druhou stranu za ta léta se skutečně je tady bohatá nabídka různých druhů stravování pro různé cílové skupiny. V minulosti jsem usilovala o to, aby se navýšil počet odběratelů těchto obědů. Nabízeli jsme ty prostory seniorům i k využití v jiném čase než ve čase výdeje obědů, aby si tam mohli scházet třeba v odpoledních hodinách, ale bohužel se to nesetkalo se zájmem. Takže za nás jsme pro to, aby tato jídelna byla zrušena. V Mánesově ulici brzy vzniknou prostory pro setkávání důchodců a navíc si myslím, že by tyto peníze, které se ušetří, měly jít do sociálních služeb a které slouží právě seniorům, kteří potřebují pomoc. My vnímáme, že v Hradci neustále přibývá starších lidí, a určitě budeme vždycky plédovat pro to, aby důchodci měli důstojné možnosti setkávání, stravování, zvláště ti, kteří už si nejsou schopni uvařit. Takže i ten dům, který tam je, vnímáme tak, že by měl sloužit v širším spektru službám důchodců. Určitě jsme pro zrušení, a to nejen z důvodu toho, že ty finanční náklady, které jsou momentálně potřeba na dofinancování té jídelny, budou použity dál na sociální služby, kde jsou za mě více potřeba než momentálně v té jídelně. Na druhou stranu vzniká tady centrum o kousek vedle v Mánesově ulici, kde budou mít seniori zázemí i pro setkávání, i pro jídlo. A nyní je tady i ve hře varianta přes odbor majetku, že by se ty prostory mohly dál využít jako ne vývařovna, ale jako výdejna, kde by byl jiný poskytovatel těch služeb, který by také vydával to jídlo, takže by de facto jídelna měla stejnou funkci, jenom s jinými parametry. To je trochu zavádějící otázka, jestli ODS podporuje nebo nepodporuje zrušení jídelny důchodců. Já sám jsem inicioval zrušení jídelny důchodců asi před 10 lety, totiž celá věc má určitý vývoj. Dnes poskytuje velmi kvalitní stravování jakákoliv základní škola takzvaným třetím osobám, tedy i seniorům. To znamená, nemusí dojíždět do centra města, do jídelny důchodců, ale můžou se kvalitně najíst, naobědvat ve svém bydlišti. Z tohoto pohledu si myslím, že jídelna důchodců trochu ztratila smysl a těch komunitních center, o kterých se hovoří, že se seniori nemají kde scházet, je po celém městě dostatek buď v místnostech komisí místní samosprávy nebo jinde, takže si myslím, že můžeme s klidným svědomím jídelnu důchodců jako organizační složku magistrátu města zrušit a zajistit přitom seniorům kvalitní jídla kdekoliv po městě. Tak já jsem předkladatelem toho návrhu, takže samozřejmě to podporuji. Ta jídelna už v současné době vaří pouze 90 obědů, což je naprosto marginální množství. Když to srovnáme třeba s jídelnami škol, tak ty vaří třeba každá 1500 obědů a ten provoz je naprosto ekonomicky špatný. My tam v současné době proděláváme ročně 1 milion korun a vypadá to, že v příštím roce by ta ztráta narostla až na 1,5 milionu korun, takže ta jídelna už byla několikrát ke zrušení. Já chci ty finance uspořené dát do skutečně sociálních služeb, které jsou potřeba, jako pečovatelská zdravotní služba o seniory, a chtěl bych zkusit, aby provoz toho zařízení nějakým způsobem dále pokračoval, ale rozhodně, aby to neprovozovalo město, ale například nějaký soukromý subjekt, který je schopen to provozovat efektivněji než město. My jsme proti zrušení té jídelny, protože funguje jako sociální služba, jako jídelna. Nemyslíme si taky ale zároveň, že musí být provozována tak, jak je provozována. Protože samozřejmě to jídlo při tom malém počtu jídel je drahé, když se tam vaří.
Umím si představit, že by se dováželo jídlo například z Bezručovy základní školy, těch 80 porcí, tam by jedna paní vydala, jedna by uměla nádobí. Ti důchodci, kteří jsou zvyklí tam chodit, by si poseděli, popovídali, rozešli by se, náklady by se minimalizovaly. Tak to vnímáme u nás na klubu. Někdo říká, že by se musel kupovat další vůz, termoboxy, není to pravda. Z Bezručky se už dováží do Jiráskovy školy bez problémů, tak by se cestou stavili v Šafaříkovce. Když se to všechno spočítá z ekonomického hlediska, tak samozřejmě ta jídelna je neefektivní a jsou tady velmi silné argumenty pro její zrušení. Ale v případě seniorů a lidí, kteří jsou tam zvyklí chodit, asi tohle by nemělo být jediné hledisko. Takže jsme hledali různá řešení a mimo jiné jedním z těch řešení je, že by se tam ty obědy dovážely, že by tam ty lidi tam mohli chodit, ale od někud by se dovážely. No a teď ještě už je nějak v kuloárech jsem slyšel, že tady zřejmě bude projednáváno kompromisní řešení, že by se to někomu pronajalo, kdo by byl ochoten ten dům nějakým způsobem využívat a že by tam byla ta jídelna zachována. Takže bude záležet, jak to jednání dopadne.